Krásná kompozice, postava, gesta rukou, pohled. Je tak kvalitní obraz. Od koho to může být? Nikdo před vámi si dosud tu nepoložil otázku jako já. Je to opravdu barokní obraz, nemůže to být starší obraz. Pro historiky umění je určitě nález neznámého díla jeden z těch velkých emocionálních zážitků, silných zážitků.